Vítám ve Chvojenci. Přiletěl jsem z letiště Letovice. Let byl, dá se říct, úplně bez problému, akorát dvakrát trošku sprchlo, ale jenom pár kapek. A jsem zde snad od začátku, co ten sled se pořádá, tak skoro, já si myslím, že všechny ročníky. Kolegové letěli taky z jižní Moravy. Říkali mě, že letí rovnou napřímo sem, ale zřejmě někde zavřela voda asi. Vítám ve Chvojenci. Dobrý podvečer, já vás taky zdravím. Teď jsme k vám z krásné jižní Moravy, ze soukromého letiště Dolní Bojanovice. A přiletěl jsem s kamarádama dvoma ještě. A délka letu? Cirka 2,5 hodiny, no. Párkrát jsme zmokli, ale jináš dobrý. Zmrzli je. Jsou studený. Nazdár, dáme slivovicu. Dáme poslivovicu. Ty kopco, to být. Jo? Je super. Já jsem prostě neměl problém, akorát dvakrát pár kapek, no, že furt jsem viděl, takže jako to bylo dobrý. Za tím velkým štítem to je super. To je dobrý, já to ještě dělám. Udělám si tady toto. Jsem přesvědčen. Co se dává do všech letadel běžně? Nejrozšířenější, ale zlatý Subaru, co má kolega. Dobrý den. Tak vás vítám ve Chvojenci. Děkuju. Přiletěl jsem z Hané od Olomouce, z letiště Jedřichov. A mám to asi 110 km. Letěl jsem to hodinu 15 minut. Letělo se úžasně, krása. A kolikátá to je návštěva ve Chvojenci? Jsem tady na sletu asi po 6. A to je, dneska je 6. ročník. A, no tak, tak jsem tady byl vždycky. Ale já bych se přiznal, nebyl jsem tady vždycky na sletu, byl jsem tady i na návštěvě u Vlastíka, takže ve Chvojenci po 6, ale na sletu po 5. Krásná země, výborný letiště, krásný záď. Pilot, jednička, super, měl jsem to všecko s výkladem, orientace perfektní, nebyla chyba. Včera jsem jí měl trojkolku a dneska jsem měl celý den všechny tři éra, co tady máme. To znamená, tady ty plachty a to všechno bylo to zaprášené po zimě. Letěl jsem dneska po druhý, teda, to je fakt, letos, protože jsem neměl moc času, ale prostě jsem si to užil. Užil jsem si to včera a užil jsem si to i dneska. Dneska krásný počasí, trošku to hází, ale nic moc, jako dobrý. Tak ahoj, vítám vás ve Chvojenci. Ahoj, taky zdravíme do Chvojenci. Byl to volej, nádhera. Neletěli jsme vysoko, aby jsme něco viděli. A foukalo to trošku z boku, ale letiště Všeň, český ráj. Jsme tady momentálně tři ze Všeně a jeden z Hodkovic. Takže jsme letěli takhle ve čtyřech. Vítám tě ve Chvojenci. Jak se letělo? Prostě jo, ve Stichovicích. V Letovicích jsem teda udělal mezi přistání. Jo. Jsem myslel, že tam budou kamarádi byli teda. Ale no, letělo se výborně. Hodinu 51. Letělo se nádherně a přiletěli jsme ze Všeně. Je, zase kamera. Zase kamera, ano.
To je pro vlastu, aby měl doklady, dokumenty. Aha. Porucha? No, žádná porucha. Let byl výborný, krásně to letělo, 2 hodinky a přiletěli jsme ze Žatce s kamarádem, který je z Rokycan. Já jsem ze Žatce a kamarád je z Rokycan. Tam jsme se sešli v Žatci a letěli jsme směrem sem. A já letěl ráno z Rokycan do Žatce. Aha, takhle. Tam jsem nabral Karla a letěli jsme dál společně. Novou motoru, je to 1150 motorka a stříkačka. No. Co o tom říct víc? Tady říkají, že to je autobus, prej. No, to jako to aero jako takový je pohodlný a veliký, že jo, široký. Ale zase potřeba by to silnější motor, aby to lítalo tak, jak bych si přál, ale ono, ta cestovka 110 jde, no. Aha. Kolik to vytáhne rychlost, jakou to má? No, povolená je 180 a já jsem s tím letěl maximálně 160, ale ne v horizontu. V horizontu toho dokážu tak 130, víc ne. Tak dobrý den. Dobrý den. Vítám vás sekvenci. Chodte čulázni Bělohrad a letělo se velmi pěkně. Akorát už tadyhle u Hradce a tadyhle u vás se to pohupovalo termicky, ale... Tak a co vám tady líbí? Děkuji. Po kolikáty ve kvenci? Už asi po čtvrtý. Dobrý. No, čau. Hořice jsou tady. Já nejsem hořic. Cesta dobrá. Jo, led dobrý. Má tam hořice a není v hořicích. Já to mám už v autě připravený. Když jsem nedočkavej. Když jsme to dělali, člověče, mi dá formáce. No a Zítka, já říkám Zítkovi, mu odjel teď na 14 dní na dovolenou. No, teď jsem se pěkně pročkrál a jsem byl udání. Já jsem z Hradiště, v parku Hradiště, jinak moje domovské letiště je na Všení. A délka letu? Asi 30 minut slabých. Jo, v pohodě. Já jsem trošku kroužil ještě u Hradce a jinak sem lítáme tak letadlem těch 25 minut. Letím z Výškova a cesta byla super. Až na nějaký mlhy. Dobré, jo. Dobré to bylo. Délka? 120 km. Čas? Hodinka. Letím ze Všeně u Turnova, hodinu 20, klikatým letem přes různé pamětihodnosti, pobudu chvilku a poletím dál na Olomouc, protože tam sídlím. Jak má? Ne, neznám. Jo, jo. Drahá má vnoučátka, tak zůstala doma, no. Ty vnoučátka, to je radost, no. No víš, to nejde vlak, jak jsou vnoučátka. No. Něco novýho, něco novýho. Naštěstí, všechno si starý. Tak to je dobrý. Takže se jí zeděje, všechno je zatím zaklepat, všechno je cajku. Ne, já bych to neprodal, ty vole. Čau, ahoj. Ahoj, čau. Čau. Hula, počká, jsi zde slyší, musíš... Že on to tlačí dozad, je nebo přistává. Let byl hezký, ale přistání jsem teda myslel, že to tady rozbíjí. No tak 20 dozad, no. 25 dozad, to je.
No je to, no tak budem sedat přes dráty. No, no tak to už. Takže přeji krásný den, vítám vás ve Chojenci na 6. setkání. Pilotuju já, mamina se mnou lítá, nebojí se. Přilítli jsme od Hradce Králového, od Hořiněvse, v podstatě od kousek od Břešťova máme hangár. Lítli jsme poměrně pozdě, takže let byl takový trošku drncavej, což já nemám moc rád, ale prostě zvládli jsme to a jsme tady a těšíme se. Takže zpívat nebudem. Můžem zajodlovat. Tak jodli! Pepiko! Hasiči Chojenecký jsou připraveni na zásah, je tady celá výjezdová jednotka. Je SDH Chojenec, máme tady veškerou techniku, která se skládá. Ford Transit, dopravní automobil a Tatra T148 CAS32, která má sebou 6000 litrů vody, takže kdykoliv, cokoliv by se stalo, tak jsme připraveni zasáhnout. Zásah je okamžitý. Dneska jsme se tu sešli v takovým menším zastoupení bezmotorových rogál. Jsme tedy zastánci volného lítání, to znamená, že lítáme na termiku. Jsou tady v současnosti tři používané typy rogál, od toho, dejme tomu, nejmín výkonného, což je tohleto sožárkový křídlo. Tady to už je jako výkonnější křídlo, to je kategorie Flexi, taková, dá se říct, královská jakoby disciplína mezi rogalistama. A tady to je taková nejnovější kategorie Rigid, to je křídlo, který už není řízený jenom těžištěm, ale jsou tady vidět klapky, takže pilot to ovládá částečně aerodynamicky. Motocykl, na který jezdil pan Falta v Duchlí mistrovství světa v Holici a je to originál 250 ZK dělaná ve Strakonici, jo, a má to 45 koní a funkční všecko prvotřídně, podle je to unikát. Alenko, denně 30 zpátky. Zamávej na mě, řekni ahoj, ahoj, ještě. Tady to letadlo se mi nejvíc líbí, protože má větší a je hezčí a navíc je podle mě nejrychlejší. Protože má lepší pohon a je takový barevný. Takže... A nevíc se mi líbí žlutá a bílá. Pěkná kombinace. Pro mě za mě dávám 100%, protože má tady tablet, různé vychytávky, vysílačky a kdyby se něco třeba stalo, tak si můžete i přivalit padat. Pepo, ty seš pilot hlavní, tyjo. Takže my jsme přiletěli z Choče, cesta trvala. Cesta trvala tak zhruba asi
20 minut bych řekl. Ne, po druhý, loni jsme tady byli taky. Loni jsme tady byli. Já. Ale máte letos větší účast. Letos tady je víc, no, počasí asi nahrává tomu, no. Je to počasí parádní. Ale já myslím, že loni bylo taky docela pěkný, že to by šlo taky loni, ne? Dobře. Ten herbič je docela na tobě, víš? To je právě to, rozdíl, jako to je právě to největší umění. Ještě to s tím umět, aby se to stavebnice? To se nechá koupit, nebo to je? To je stavebnice z Číny, čínská stavebnice. To se nechá právě tyhle ty věci koupit. Chcete ještě jednou? Chceme, no. Ještě jednu baterku. Bez přijímačů a tak? Ne, bez přijímačů, no. Spíš se zeptej. Samotný to letadílko. No, slyšíme se? Já tě slyším. Dobrý, já tebe taky. Okay, tamhle, hele, tamhle se podívej. Tam koukej, na tyto, na tamhle. Na člověk opravdu počká. Tak to radši si počkám, ale přesně věděli. Dalo to velkou práci, než jsme vůbec sehnali, kdo jsem přilítnil, jak jsem přilítnil, že mám kamarádi, kteří slíbili účast na této akci. Byly to hrozný nervy, jo. Hrozný nervy, to musím říct, no ale zdá se, že to probíhá dobře. Co se týče programu, viděli jsme nádherný vlekání tady kluzáku motorovým rogalem, bylo to velmi zajímavé. Potom by měl přilítnout jak tři z druhé světové války, velice zdařilá replika, a dál by měly být ukázky bojů z druhé světové války, jak jsme na to zvykli, a bude to trošku obměněný, bude to velmi zajímavé. Tak já si myslím, že bude na co koukat, lidi budou spokojení. No, letošní ročník je bohatý, jak je vidět, tady je hromada stromů, možná 30, přes 30 a ještě někteří přiletí, takže jsem na vysoce spokojený. Jsem rád a chtěl bych taky vyzvihnout moji Milušku, s kterou jsme měli takové starosti, že se stará o ten catering a tak dále, že prostě jí patří taky velký dík. No a dál bych chtěl poděkovat všem sponzorům, kteří se podíleli na tyto akci, organizátorům, kolegům mým, jako Broně Kašperovýmu, Petrovi Bartošovýmu a tak dále, pro organizaci a tak dále, mým klukům, Mlaďasům, jak jim říkám, Mlaďasi, a tak těm bych chtěl obzvlášť poděkovat a tak dále. Zdravím tě, Láďo. A jsem rád, že jsi přijel. Vás to tu udělá? Musíš počkat. To je vaš na jedno pivo. Do limonádu. Tak nějak to tady pohlídej, nebo někdo tady někdo za to. Já jdu s tebou. Já vám pamětní medaily s věnováním, když se takhle podíváš. Přímo na míru šity. Teď ti leze, to je mravenec. To nevadí, to je kus přírody. Tady ti to předávám jako památku na dnešní 6. let
krásná. Důležitá je druhá strana, jo? Ta je velmi důležitá. Tohle je důležitý. Bodyguardi tohle to jsou můžeme. Tvoje holky. Natopil jsem bazén na 28. Tady je s tím na 28 jsem natopil bazén. Říkám tak Jirko, hezký to tady je. Dobrý večer, já jsem pilot toho čtvrtého rogala tamhle zprava. A pilot, když je do vzduchu, tak musí být řádně posilněn.